Ahoj Zlatíčko, ahoj Adélko. Dnes si přečteme pohádku Sedm jednou ranou. Pan mistr Pich seděl ve své světničce a šil jako o závod. Kolem něho bzučeli roje much, z nichž mu některá každou chvíli sedla na nos, na čelo či na ucho dlouho snášel trpělivě jejich dotěrnost. Konečně se dopálil, vyskočil, chytil plácačku a bouchl jí vší silou do stolu. Na němž si před chvílí mazal chléb s medem. A kde bylo kolem sladkých drobtů veliké množství much. Ulevilo se mu, když poznal, že jednou ranou Usmrtil svých sedm malých nepřítelkyň. Hluboce se zadumal nad tou příhodou. Sedm jednou ranou? Myslel si. Tohle každý nedokáže. K tomu náleží hrdina a silák. Za toho se teď budu vydávat. Jen počkej, mistře Pichu už nebudeš déle krejčovat. Mám již pokrk toho věčného píchání a udělám tomu krátký protkonec. Ne krejčíkem, ale králem chci být. A také budu. Stůj, co stůj. Pan mistr byl vtipná hlava. A ne nadarmo k němu lidé chodili až zdaleka na radu koupil si krásný široký pás, vyšil na něm stříbrnými nitmi nápis sedm jednou ranou a opásal se jím. Do cestovní torby vzal kus síra a svého jediného přítele, vrabčíka, který se u něho každodenně na otevřeném okně stravoval a vyšel do světa. Často od svých zákazníků slýchal: Že mnoho mil odtud je veliký les, v němž sídlí obři a divá zvířata. V noci prý všichni vycházejí na lup, berou lidem dobytek a své volně jim pustoší pole, takže se obyvatelstvo odtamtud houfně stěhuje. Král slíbil velikou odměnu tomu, kdo by sprostil les těch škůdníků, avšak kdokoliv se toho dosud odvážil, každý to zaplatil životem. K tomu lesu obrátil krejčík bezbázně svoje kroky. Spoléhal na svůj důvtip, který ho před každým nebezpečím zachrání. Kampak, človíčku, kampak, tázal se ho obr který proti němu v lese z nenadání vystoupil. Krejčí se nezalekl, ale odpověděl směle: Hledám někoho, kdo by byl silnější než já. Nebuď tak drzý, křikl zlostně obr. Zdvihl ze země kámen a rozmačkal jej ve své ruce na mouku. Zkus. Jestli tolik dokážeš. Krejčík se tvářil, jako by se zhýbal pro kámen, avšak místo toho sáhl nepozorovaně do brašny, vytáhl z ní kus síra a rozdrtil jej na drobné kousky. Obrmyslel, že drtí kámen, a strnul podívením, Zhýbl se znova, zvedl jiný kámen a vymrštil jej tak vysoko, že teprve za několik minut spadl zpět. Udělej to po mně, zvolal na krejčíka. Uvidím, zda tohle dovedeš. To je pro mě maličkostí, usmál se potutelně krejčí, sehnul se k zemi, a sáhl opět nepozorovaně do brašny. Vstyčil se, rozpřáhl ruku a místo kamene vypustil z ní vrabce, který střel hbitě vzletěl vzhůru a více se nevrátil. Ty jsi opravdu znamenitý chlapík, řekl obr. Ještě jednou budu zkoušet tvou sílu pomůžeš mi nést tuto jedli k mému příbytku. A pak tě teprve propustím z tohoto lesa, aniž bych tě strestal za to, že jsi se do něho odvážil. Dobře, řekl Krejčík, ty vezmi kmen a já ponesu větve. Obr vzal jedli na ramena, Krejčí vzadu přidržoval její vršek což mu nepůsobilo nejmenšího namáhání. A hvízda je veselou písničku kráčel za obrem k jeho příbytku, který se nacházel nedaleko v prostorné skalní jeskyni. Tam složil obr jedli z ramen k ostatním ležícím stromům, kterému mu sloužily za palivo. A pravil k svému průvodci. Teď můžeš jít, nikdo ti již cestu nezastoupí. Rozkáži svým podřízeným, aby tě všude propustili. Jsem toho lesa pánem. Krýčík neváhal, pustil se dále a bez nehody prošel dlouhým lesem. Šťastně připutoval až do hlavního města. Koupil si tam skvostný oděv a když se do něho oblékl, Sám sobě se obdivoval, jak mu pěkně slušel. Nikdo by v něm nebyl poznal Krejčíka z vesnice. Když si k oděvu zaopatřil ještě skvostný meč, dal se ohlásit v královském paláci. Starý král seděl právě se svou mladistvou dcerou na zlatém trůnu pod skvostnými nebesy. U jeho nohou dlel šašek a kolem nich se kupili rytíři, hrabata a knížata se svými dámami. Když slyšel, že k němu přichází hrdina, který sedm jednou ranou dovede skolit, velice se ulekl. Obával se, že ho bude chtít připravit o trůn a stát se králem. I umínil si, že zničí hrdinu lstí. Představoval si muže obrovské postavy a síly. A zatím místo očekávaného obra vstoupil do královské síně rytíř, který se svou postavou nelišil od jiných. Král se spokojeně pousmál. Tohoto rytíře se bát nemusel. Jsi-li opravdu takovým hrdinou, za jakého se vydáváš, oslovil Krejčíka. Mohl bys mou říši zbavit velikého nepřítele. Víš zajisté, že myslím oni dva obry, kteří žijí v jednom lese a v úkolní krajinu tak pustoší. Jestli se ti podaří připravit je o život, postoupím ti polovici celého království. Přijímám, pravil Krejčík. Poklonil se králi a opustil síň. Šel zpět do lesa, který přednedávnem opustil, a zamířil přímo k jeskyni. Oba obrové spali nedaleko ní pod vysokou borovicí a chrápali, že se to v lese rozléhalo. Krejčí naplnil svou brašnu kamením, vylezl na borovici a na každého obra hodil jeden kámen. Obři okamžitě procitli a poněvadž jeden o druhém se domníval, že ho kamenem udeřil, pustili se do rvačky a k smrti se utloukli. Krejčí vida, že již nedýchají, Slezl z borovice, sněl jim z hlav čapky a přinesl je králi. Král byl velice překvapen, že ten slabý rytíř má tolik síly. Ale zdráhal se dostát slovu. Příliš snadno by snabil poloviny mého království, pravil ke krejčímu musíš si to lépe zasloužit. Dám ti k té polovině ještě svou dceru za manželku. Avšak musíš vykonat nový hrdinský čin. V mém lese žije jednorožec, který je nebezpečný celému okolí. Jdi a usmrti jej. Krejčí šel. Hned na pokraji lesa spatřil jednorožce, který se divoce proti němu vyřítil. Krejčí rychlostí blesku skočil za silný javor a nebezpečné zvíře vší silou vrazilo do stromu svým rohem. Takže kmen skrz naskrz prorazilo. Avšak nemohlo opět rychle vytáhnout roh a krejčí přiskočil a svým mečem ho jednou ranou probodl. Když se dostavil znovu ke králi s dlouhým rohem divého zvířete, řekl král, do třetice všeho dobrého, ještě jednou odeber se do lesa. Řádí v něm divoký vepř a tolik škody již natropil mě i mému lidu. Že bych se ho velice rád zbavil. podaří se ti i toho skolit, dám ti celé svoje království a ještě svou dceru za manželku. Krejčí se vydal znova k lesu a král se domníval, že tentokrát se jistě nevrátí, že divoký vepř jej rozsápe avšak mýlil se velice. Krejčí čekal v lese na vepře u staré kaple a když se zvíře jako splašené proti němu přihnalo, vběhl rychle do kaple a vyskočil otevřeným oknem ven. Vepř se vřítil do kaple za ním, avšak oknem ven prolézt nemohl, protože bylo pro něj velice úzké. A než se obrátil zpět k východu, již chytrý, kři krejčí dveře do kaple pevně uzavřel. Na to se postavil k oknu a jakmile vepř vystrčil hlavu zuřivě oknem, utěl mu ji svým mečem. Potom z ní Vindal dva zuby a nesl je králi na důkaz, že i jeho třetí přání vyplnil. Král ulekl se nemálo vida, že se musí vzdát trůnu a rytíři jej podstoupit. Avšak zkusil ještě jednoho prostředku. Když se krejčí po tak velké práci výdelně pečení a vínem posilňoval, Dal král po tajmu zavolat svoje vojsko a rozkázal, aby rytíře zajali a usmrtili. Vojáci okamžitě uposlechli králova rozkazu a vrazili z nenadání do jídelny. Krejčí poznal, že přicházejí k němu v nepřátelském úmyslu. Vyskočil od stolu. A zvolal mocným hlasem. Sedm jednou ranou vybořiči. Vojáci se zalekli toho volání a věděli dobře, co vše již dokázal. Mysleli, že taky všechny povraždí a rozutekli se, jako když do vrabců střelí. Tu poznal král, že s takovým hrdinou nejsou žádné žerty. I dostál danému slovu. Přepustil mu celou říši a dal mu svou dceru za manželku. Tak se vyplnilo vřelé přání mistra Picha, přestal být nepatrným krejčím a stal se mocným králem. Dobrou noc a sladké sny.